Tak to odstartujeme, ať nezdržujeme, se tady něco děje. Začínáme krásně ve Zlíně, nádherná RZ, domácí, česká. Teda hlavně pro vás Zlíňáky a Valachy je domácí, pro mě Pražáka už dostalik ne, ale párkrát jsem tam taky byl. Když většinou jako jsem přes ten DAF na tom autobusáku nic neviděl, jo, protože to, aby člověk stával tak jako ve 3 v noci, jo, aby se tam dostal. Fast SR. Sníh SR a ještě stihne test R4, no, tak uvidíme. Uvidíme. Jsem rád, že mi přejete. To rozdělám hned tady na Zlíně a bude klid. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Pomalý. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3, levá 3, 50. Spajkatnem trochu, tři, jako to ukazoval ten týpek do videu. Levá 5, pravá 5. Pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70. Drž se vlevo, pravá 5. Levá 5, pravá mírná, 60. Drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40, levá mírná, 60. Levá 2, levá 6, 80. Drž se vpravo. Levá 5, pravá 5, 70, levá 6, drž se vpravo. Je retardéry, tam se vždycky bojím. Most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30, pravá 2, neřeš, 200. Ale moc. Já jsem se rozlítal na tom VRCčku minule. Na tom Monte Carlo. Levá 3, pravá 2. Teď neumím brzdit. 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3, levá 3, 50. Levá 3, 50, levá 5, pravá 5. Tam za to nebude nějaká dodatečná penalizace ještě. Pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 80. Drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 80, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160.
levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40, levá mírná, 60. Levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo. Levá 5, pravá 5, 70, levá 6, drž se vpravo. Pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, nezeš, 30, pravá 2, nezeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40. Pravá 3, levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5, pravá 5. Pravá 2, nezeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří 100. Ty vole, myš je přede mnou, ne. Levý vracák, to nesmím 70, dopustit. Pravý vracák, nezeš, 70. Drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40, levá mírná, 60. Levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70, levá 6, drž se vpravo. Pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, nezeš, 30, pravá 2, nezeš, 80. Levá 2, cíl, dáme to ještě jednou. Špatný, 7, 7. To je více jak o 10 vteřin horší než můj nejlepší čas, který jsem teda ale najížděl jako stylem, že ze 100 pokusů vyšly třeba jako 4, jo, ale... Yeah. Píšu si illegal card. Valdo, doufám, že to mají zapsaný pořádně. Pár jich tam bylo, no. Katě jako od Vrabčáka, no. Katuju a stejně mi to nepomůže, no. Jsem to tam podělal. Jsem se tam seknul v první zatáčce, že jo, no. Ale aspoň jsem to netrefil do toho sloupu. Jinak bych byl jako to, no. No, bych byl třeba o jedno místo vejš, no. Ale porazil jsem myš, aspoň něco. To se počítá. No, teď přijdou horší věci. Tohle to jsem měl přece jenom trošku nahotlapený. A i tak to stálo za prd. Ale zase to, musím říct, že ten Citroen se mi to řídil jako pěkně.
Stando, díky, měj se a zas někdy. Doufám, že tě pojedu. Někdy, možná. Ne, příští rally už jedeme zase v týmu, takže to už je v pohodě. Musím vymyslet nějaký poleb hezký zase. Čau, čau, díky moc, měj se. Tak, co mi to jedem teďko? Ty brďo, pyrotechnika tady zakázaná. Vyhoďte ho. Levá 3, 50, pravá 3, nezeš. Bacha, přes horizont, levá 3, utáhne, krátká, pravá 6, krátká, levá 3. Tak tam to začíná hezky. Pravá 4, dlouhá, 40, přes horizont, levá 6, 40, krátká, levá 6, pravá 3, řízí, 60, bacha, levý vracák. Krátká, pravá 4. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, 3, bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák, pravá 6. Krátká, pravá 6, 80, krátká, levá 4, zúží, pravá 5, pravá 3, řízí, levá 3, utáhne, 70. Krátká, pravá 3, do, krátká, levá 4, 60, levá 5, utáhne, dlouhá, 120, levá 3, 120, pravá 6, 50, pravá 6, 50, drž se vpravo, krátká, levá 4, nezeš, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, krátká, levá 4, přes horizont, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 120, krátká, levá 5, 70, levá 4, poloviční, 100, pravá 5, přes horizont, 50, levá 3, pravá 3, 40, levá 3, nezeš, pravá 4, dlouhá, utáhne, otevře, krátká, pravá 4, pravá 3, levá 3, dlouhá, 80, levá 3, 60, pravá 4, utáhne, 80. To je možná dobře, že to neukazuje mezi časy. Krátká, levá 4, pravá 3, řízí, 70, levá 4, utáhne, poloviční, 100. Bacha, pravá 2, řízí, levá 2, utáhne, krátká, levá 5, 60. Krátká, levá 3, přes horizont, krátká, pravá 5, 60, levá 3, opatrně, pravá 3, dlouhá, řízí, krátká, levá 3, řízí. Nebudu hrát to VRCčko. Pravá 4. Krátká, levá 4, 160, pravá 5, 50, levá 6, 80, pravá 5, utáhne, potom neřeš, levá 5, přes horizont, 100, krátká, levá 4, 120, pravá 6, 160, levá 5, horizont, 140, pravá 4, 120, levá 4, utáhne, 400. Pravá 4, 70. Levá 4, 140. Krátká, pravá 3, 50. Opatrně, levá 3, otevírá, 70. Levá 5, přes horizont. Pravá 5, utáhne, 100. Pravá 4, 160. Bacha, levá 3. Do cíle. Za cílem, dobrý.
12. za Jackem. Vteřinu a půl, no. To by šlo asi celkem. Žaba v budce nalevo je top, ty brďo, já jsem zrovna nekoukal. Tak aspoň, že ty výlety dělám elegantně. Dvanácté místo z 20 lidí, no to jde docela. Na mě je úspěch, že už jsem odjel vlastně dvě RZ-ty. A celkově jsem sedmý pořád, jo, s tím Zlínem. Není špatný. Tak, Vakarises. Tady jste říkali, že tam je minus 2, že jo, nějaký zádrhel s rozpisem. Já jsem normálně si musel to teďko na té RZ-tě zvykat, na tom Zlíně mi to vůbec jako nepřišlo, protože ho znám, mám ho v paměti, ale na téhle RZ-tě jsem si musel normálně zvykat znova jakoby na ten na toho českého spolujezdce. Jsem byl úplně rozhozený, jak jsem měl naposled to VRCčko, ten šampík. A tam ta čeština není, že jo, tam je angličtina. A teď, jak jsem měl úplně jiný hlas, tak mě to trošku rozhodilo. A tak můžu si za to sám, no, že dělám takový kokotiny, no. 3, 2, 1, jeď. Pravá mírná, levá mírná, pravá mírná, brzda, levá 4, brzdi levou, pravá 4, plot, neřeš, levá 4, dlouhá, kope. Pravá 5, neřeš, levá 5, dlouhá, 50. Brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, kope. Levá 4, pravá 4, neřeš, dlouhá. Brzdi levou, pozdě, pravá 3, brzda, levá 4, neřeš. Brzdi levou, levá 4, 50. Brzdi levou, pravá 4, neřeš, levá 4. Pravá 6, 50. Brzda, levá 4, dlouhá, levá mírná, 30. Brzda, pravá 3, dlouhá, pravá 6. Brzdi levou, levá 5, brzdi levou, levá 4, pravá 4, řízni, 70. Brzdi levou, levá 4, dlouhá, tunel. Brzdi levou, levá 4, dlouhá, stop. Brzda, levá 4, dlouhá, 180. Pravá 6, levá 6, 120. Brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, 70. Levá 6, 50, brzda, levá 4, dlouhá, 100. Levá mírná, pravá 6, dlouhá, brzda, pravá 4, utáhne, neřeš, levá mírná. Brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, brzdi levou, levá 3, dlouhá. Pravá mírná, stop. Levá 6, 50, brzdi levou, levá 5, most, zúží, pravá 5, 250. Brzda, levá 4, stop. Levá 6, neřeš, pravá mírná, levá 6. Brzda, pravá 3, utáhne, 50. Pravá mírná, brzda, levá 4, 50. Brzda, levá 4, 100. Pravá 6, dlouhá. Brzda, kope, levá 3, dlouhá. Pravá 5,
pravá 5, 50. Brzda, levá 4, 30. Brzdí levou, levá 4, utáhne. Pravá 4, 30. Pravá 5. Ty divočáci. Viděli jste divočáky. 50. Levá 5. Pravá 4, 100. Levá 6, brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, 30. Levá 5, brzda, levá 3, dlouhá, kope, 100. Levá 6, kope, pravá 6. Za cílem, dobrý. Not bad. Nekoukáš na značky, tak jsi překvapený. Tam byla značka divočáci. Nestíhám značky, no, nestíhám. Ale to musím říct, jako že ta RZ se mi nejela vůbec špatně. Měla takový to správný flow. Já prostě na některých těch RZ-ách to tak jako chytnu, že to má fakt takový krásný jako rytmus. Jo, a teď jako, jak mě to chytlo od začátku a už jsem to cítil, tak to bylo super projetý potom, no. Mě to i bavilo. A to jsem jel buď poprvý, nebo jsem jel někdy kdysi a už si to nepamatuju, jo, ale divočáky bych si pamatoval určitě. Kdyby někdo nedával pozor, tak aby věděl. No vidíš, a poskočil jsem na 6. místo. 11 vteřin za Pepou. To stagňá. No. To bude samý vracáček, uvidíme, jak to půjde. Hlavně to nevyvalit někam na bok, jo. Tady se mi stává, že vždycky někde do toho vracáku najedu na nějaký kamen a převalím se na bok. Tak doufám, že se mi to teď nestane. Tady se dělí zrno odplev, no, tak uvidíme, do které skupiny patřím. 3, 2, 1. Jeď, stop. Čiž to jsem vůlič, už tam mám krátka, rychlost. Levá 6, 60, pravá 4, nezeš, utáhne, krátká, pravá 6, levá 3, linie, 70, krátká, levá 6, pravá 5, zúží, levá 4, bacha, pravá 4, kope, most, do, krátká, levá 5, pravý vracák, 70. Ne. Pravá 6, dlouhá, dobrý, bez poškození. Zúží, do, krátká, levá 3, klikaté, 70, levý vracák, neřeš, krátká, pravá 3, krátká, levá 3, pravá 2, neřeš, krátká, levá 3, zúží, 40, bacha, krátká, levá 3, neřeš, do, krátká, pravá 3, do, krátká, levá 3, pravý vracák, 60, pravá 3, zúží, do, krátká, levá 3, teď jsem se zařadil do kategorie chcípák. 50, levá 2, pravá 2, krátká, levá 4, klikaté, do, pravá 6, tunel, do, pravá 5, zúží, do, levá 3, utáhne, pravá 3, 60, levá 3, pravá 2, levá 4, do, levý vracák, neřeš, do, pravá 4, do, levá 2, pravá 3, utáhne, zúží, do, krátká, levá 3, do, krátká, pravá 5, levá 2, zúží, do, pravá 2, 70, krátká, levá 3, pravá 4, utáhne, levá 3, utáhne,
pravá 2, zúží, levá 2, krátká, pravá 4, 160. Pravá 3, neřeš, stop. Pravý vracák, 50, krátká, levá 5, do. To je vůl. Levá 2, 50, krátká, pravá 6, 80. Krátká, levá 3, pravá 2, do. Levý vracák, levá 2, krátká, pravá 3, 40. Krátká, pravá 6, 120, pravá 4, 60, pravý vracák, 60, levá 6, dlouhá, utáhne, 70, krátká, levá 3, levý vracák, pravá 2, neřeš, krátká, pravá 5, zúží, klikaté, 60, pravá 4, 80, levá 2, 50, pravá 3, linie, levá 4, utáhne, poloviční, 50, bacha, pravá 2, 100, pravý vracák, 80, levá 2, 60, krátká, pravá 3, levá 2, otevírá, pravá 2, zúží, 120, pravá 6, 70, levý vracák, krátká, pravá 4, 60, levá 6, utáhne, 100, levá 3, pravý vracák, pravá 3, levá 6, 70, levý vracák, 100, bacha, krátká, pravá 6, do, levá 2, 60, pravý vracák, levá 3, zúží, do, pravá 2, zúží, 60, pravá 6, krátká, pravá 5, do, levý vracák, 60, levá 6, dlouhá, krátká, levá 6, do, pravá 4, zúží, do, levá 2, pravá 5, do, pravá 4, utáhne, 80, krátká, levá 5, zúží, do, krátká, pravá 2, levá 3, do, pravý vracák, pravá 5, krátká, levá 3, do, krátká, pravá 3, 60, bacha, levá 3, dlouhá, otevírá, pravá 2, do, levá 2, 120, bacha, krátká, pravá 4, do, levý vracák, 140. Pojď to. Pravá 4, levá 3, dlouhá, pravá 3, poloviční, konec utáhne, krátká, levá 6, pravá 5, kope, levá 2, pravá 3, neřeš, pravá 4, přes horizont, zúží, do, levá 2, pravý vracák, krátká, pravá 3, neřeš, zúží, 60, levá 3, utáhne, pravá 4, do, levý vracák, krátká, levá 5, do, pravá 2, krátká, pravá 5, do, levá 3, utáhne, pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3, levá 3, pravá 2, do, pravá 6, do, pravá 3, neřeš,
levá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 50, krátká, pravá 4, 50, levá 2, pravá 3, krátká, levá 3, do, krátká, pravá 3, neřeš, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, dlouhá, do, levá 3, utáhne, dlouhá, dokola, krátká, pravá 5, přes horizont, 60, krátká, pravá 4, zúží, do, levá 3, pravá 2, 50, levá 4, 60, pravý vracák, neřeš, do, levá 5, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, do, levá 2, pravá 4, 60, levá 6, dlouhá, konec utáhne, 4, pravá 1, neřeš, levá 2, rozšíří, 120, levá 6, dlouhá, pravá 6, dlouhá, utáhne, přes horizont, 4, zúží, do, levá 5, dlouhá, bacha bacha, krátká, pravá 5, neřeš, do, levá 3, 60, krátká, pravá 4, 100, rovně, přes horizont, 140, opatrně, krátká, pravá 3, přes horizont, zúží, levá 6, hodně dlouhá, otevře, utáhne, pravá 3, 120, bacha, levá 4, dlouhá, přes horizont, 200, pravá 4, utáhne, 50, krátká, pravá 3, 100, pravý vracák, poloviční, otevírá, 140, levá 4, krátká, pravá 6, levá 4, levá 4, otevírá, 250, bacha, drž se vpravo, retarder zprava, levá 6, dlouhá, utáhne, já trefil jsem zadek, za cílem, dobrý. Not bad, not bad. Šestý místo. Pár chcípáků tam bylo teda, ale dobrý. Některý ty vracáky jsou jako v pohodě. A některý prostě chcípají, no. Nestíhám na té spojce. Marcelí, zdar, zdar. Ty jsi jel toho fast fooda nejel, koukám. Jo, ty čekáš vlastně, až ti zapnou ty značky zase na to, na R4, vej. No, tak překvapivě. První lek dojetej bez SRK. To považuji za úspěch. Značkama poletíme rychleji, no. Asi na vás dám bacha. Počkej, my tady máme gravel. Bacha na to. Ještě přežít lag 2, no. To bude... Já tohle nevypadá jak gravel. To je gravel, jo. A není to moc gravel z toho obrázku. Tady budou teda tyhle ty grevly. Tady to 22 km, no. Tak. A na sněhu, do prčic. A
A to je video, a jo, to je sníh a tady je. A tady je asfalt a je vet, jo. No a je to teda na gravely tohleto, nebo je to? Tak jo, nebudu to řešit. Jdeme do toho. Víš, jak já nevím, aby tam nebyl zase nějaký chytáček. Jako to někde bývá. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, poloviční, skok. Levá jo, to je tohle, tři, já už vím. Pravá dva, nezeš, levá jedna, nezeš, přes horizont. Pravá dva, dlouhá, 60. Pravá pět. Drž se vpravo, do, přes horizont, 60, levá 5, přes horizont, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, levá 5, 70, pravý vracák, neřeš, utáhne, levý vracák, klikaté, 200, levá 4, dlouhá, utáhne, 80, drž se vlevo, přes horizont, levá 3, dlouhá. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 60, pravá mírná, 100, pravá 4, utáhne, levá 3, poloviční. Levá 5, skok, možná, pravá 3, utáhne, pravá 3, hodně utáhne. Levá 4, 40. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 70, pravá 5, levá 3, utáhne, poloviční, 100. Levá mírná, drž se uprostřed, do, přes horizont, 250. Levá 5, 80, levá 5, hodně utáhne, hodně dlouhá, 120. Byla hodně dlouhá. 160. Pravá 2, řízni, 120. Ježíš, asi břehnu. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 30. O řadičku. Vpravo, do, přes horizont, 120. Přes horizont, levá 3, utáhne, 140. Opatrně, pravá 3, hodně utáhne, 80. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, pravá 5, 70. Levá 4. Cíl, dáme to ještě jednou. Půl vteřiny za Martinem Rabcem, výborně. Největší pain je ta poslední na sněhových gumách, to byl očistec, no. To uvidíme. Uvidíme, co bude. Tady to byl očistec, ale projel jsem to 2 sekundy za standou, no. Alien. Hrozný. Čtvrtý z 15, co to dokončil, no. Není špatný na mě. Není vůbec špatný. Druhý Meky, 6,9 km, no to ještě. To ještě ujde, no, ale potom to bude sranda.
3, 2, 1, jeď, 250. Levá 6, přes horizont, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 300. Bacha, pravá 2, neřeš, 250. Bacha, levá 6, 50, levá 2, neřeš, kope, 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 200. Samá dvojka. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6. Bacha, stop, levá 2, řízni, poloviční, 250. Bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 5, 50. Pravá 2, zúží, levá 5, utáhne. Levá 2, řízni. Levá 3, neřeš, pravá 4, utáhne, poloviční, neřeš, 60, levá 5, utáhne, dlouhá, do, ostrá, pravá 4, poloviční, levá 5, 40, drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne 2, do, přes horizont, 100, pravá 2, rozšíří, řízni, 40, přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 50. Drž se vlevo, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, krátká, levá 4, 100. O, trošku kope. Krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 120. Pravá 5, levá 4, řízni, 100, bacha, levá 5, linie, levá 3, zúží, neřeš, 80, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 2, dlouhá, dokola, 200, bacha, drž se uprostřed, skok, 180, drž se vlevo, přes skok, 30, drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš, pravá 4, do, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne, cíl, čistý, dvě. Půl vteřiny za tepou zase. No, teď si přečtu, tady jsem probrzdil a vyletěl jsem ven, no. Tak už z toho nemám takovou radost. No a teď bude to nejtěžší. Nějaký ve formě, no. Víš, jak to je tím, že jsem celý týden nejel, tak jsem natěšený na to. A paradox je to, jakože mě v podstatě celý týden úplně na prd. Ale jak sednu za volant, tak je mi dobře, víš. Je to jediný, co mě drží nad vodou. Prostě volant. Kdybych ho neměl, tak nevím, co bych dělal. Jo, to je ta dlouhá. A na sněhu ještě krásně. 22 km. Tak pojďme na ní. Zdoláme to. Na tě sranda.
Ano, Valdo, přesně tak by to bylo. Jediný, co mě drží od toho být naprostá troska, je prostě tady ten volant. Víš, jak moc je tam sněhu. Moc. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, drž se uprostřed, 140, kope, do pravá 3, utáhne, 50, levá 3, dlouhá. Levá 4, utáhne, stop. Pravá 5, dlouhá. Levá mírná, 300, kope, 200. Kráso. Tahaj ty závěje, tahaj. Levá 6, dlouhá, 200. Pravá 2, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se vpravo, levá 3, 150. Přes horizont, drž se vpravo, 150, levá 3. To byla pěkná klika, no. Jsem tam nic netrefil. Pravá 3, utáhne, 70, přes horizont, drž se vpravo, 250. Přes horizont, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, do levá 4, hodně utáhne, 200. Přes horizont, drž se vpravo, 100, levá 3, utáhne, 100. Skok, do pravá 3, dlouhá, utáhne, 600. Kope, 200. Skok, drž se vpravo, 250. Neříká nic, se bojím, co bude za kopcem. Levá 3, dlouhá, 150. Levá 4, utáhne, 120. Tady od té doby jsem měl lekcivo, no. Přes horizont, drž se uprostřed. Já jsem měl trochu strach z toho taky, no, právě. Přes horizont, do levá 4, dlouhá, 150. Přes horizont, drž se uprostřed, 150. Skok, drž se vpravo, 100, pravá 4, 150. Skok, drž se uprostřed, 200. Skok, drž se vlevo, 100. Levá 4, 150. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, přes horizont, drž se vlevo, 80. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Pravá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 6, kope, 150. Přes horizont, drž se vpravo, skok, drž se uprostřed. Pravá 4, utáhne. Skok, drž se vlevo, 160, kope, 70, přes horizont, levá 4, 200, přes horizont, drž se vpravo, 100, pravá mírná, levá mírná, kope, 80, levá 4, dlouhá, 350, kope, 120, levá 5, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne, 250. Jdem se těch krajů dotýkat. Zúží, levá 4, utáhne, 180, bacha. Levá 5, do, pravá 2, levá 2, pravá 3.
most, do, levá 5, utáhne, 100, levá 6, 80, levá mírná, 60, levá 5, do, pravá 4, 30, levá 4, pravá 4, pravá 4, 60, přes horizont, drž se vlevo, pravá mírná, 70, levá mírná, 80, levá 5, 100, pravá 5, 100, levá mírná, 100, levá mírná, 100, levá 3, utáhne, 150, přes horizont, drž se vlevo, 60, pravá 3, utáhne, 140, levá 5, utáhne, přes horizont, drž se uprostřed, 40, pravá mírná, 80, levá 5, utáhne, 140, pravá 4, utáhne, 150, levá 4, bacha, 100, levá 2, utáhne, pravá 5, dlouhá, pravá 6, 60, kope, do, přes horizont, 400, kope, 150, pravá 2, utáhne, 600, kope, 500, drž se vlevo, 300, Stratos, to bude lahůdka, to uvidíš, kope, 100, přes horizont, drž se uprostřed, pravá mírná, levá mírná, pravá mírná, 60, přes horizont, drž se uprostřed, 150, levá 3, utáhne, 70, pravá 2, utáhne, 80, levá 2, 50, pravá 1, levá 1, 80, pravá 2, levá 2, 50, pravá 1, 200, drž se vpravo, 100, levá 4, kope, přes horizont, drž se uprostřed, 50, pravá 5, utáhne, 70, levá 3, 150, kope, 50, pravá 4, utáhne, 40, pravá 3, utáhne, pravá 4, 100, levá 3, hodně utáhne, 50, pravá 6, zúží, 120, ne, a teď pojedu na blbým kole. Škoda. Pravá 3, utáhne, 140, 6 kiláků na defektu. Levá mírná, kope, 80, levá 4, dlouhá, 200. Levá 5, utáhne, 60. Pravá 4, 100. Levá 4, pravá 6, 120. Levá 4, dlouhá, pravá 5, dlouhá, 70, levá 5, utáhne, 40, pravá 2, 300, levá 3, dlouhá, levá 4, utáhne, 100, pravá 5, 160, ne, levá 6, dlouhá, a furt mě to tam tahá do toho boku, levá 4, 250, pravá mírná, levá 5, 160,
horizont, drž se vpravo, 120. To tam jestli jednou bude kámen, tak to je konec. Tři, dlouhá, utáhne, 180. Levá mírná, 60, pravá 5, 180. Přes horizont, drž se vlevo, 100, pravá 4, 100. Levá 4, dlouhá, 60. Pravá 6, utáhne, 100. Levá 6, utáhne, 140. Levá 6, dlouhá, 140. Levá 4, utáhne, 180. Pravá 5, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 150. Levá 4, 80, pravá 3, dlouhá, utáhne, 60. Levá 3, 70. Levá 2, dlouhá, 200. Pravá 2, utáhne. Pojď cíl, pojď. Cíl. Jupí, yes. Sedmý místo, no to je paráda, to je paráda. Minuta na prvního, ale to nevadí. Bueno, se jede to Monte Carlo teďko, že jo? Já už mám body, je to Monte Carlo. Pojedeš taky Monte Carlo tu poslední, no vidíš, tak to... To vyřeší Martinovo dilema potom, jestli koukat na Monte Carlo nebo na Perníčka. Prostě koukej na Perníčka na Monte Carlo. Jednoduchý. To já jsem pořád po čtvrtý, jo. A přežil jsem hlavně tu nejhorší věc. Počkej, jako ty mi jako nic neopravíš, jo. Dobře, no. Jak myslíš? No jako, sám si mi doporučil, že se mám vzdát oprav, tak to chceš potvrzovat. A svalé. No, to bude sranda. Jo, tady je vlastně ten zvláštní povrch. Neboli 70% tetmek. Let's go. Ono ještě mlha. Abych neviděl nic. 3, 2, 1, jeď. Klouže, levý vracák. Je, já mám rozbitý to. Kolo. Pravá 4, utáhne, 60. Krátká, levá 6, do klouže, pravá 2, utáhne, levá 5, dlouhá. Do pravá 4, zúží, krátká, levá 5, levá 3, krátká, pravá 6, do levá 4, zúží, levá 1, pravá 6, stop. Pravá 2, utáhne do kola, 80. Krátká, levá 3, 100.
levá 6, 70, pravá 4, hodně dlouhá, stop. Bacha, pravá 4, na sníh, 70. Levá 4, zúží, krátká, pravá 3, levá 5. Ne, diváka ne, diváka ne. Fuj, fuj. Levá 2, utáhne, krátká, pravá 3. Fuj, diváci. Fuj, je to. Nejezdí pravá tam. Pravá 2, utáhne, 50, krátká, pravá 3. Krátká, pravá 6, 200. Krátká, pravá 6, levá 5, pravá 4, zúží, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, 60. Bacha, levá 3, dlouhá, utáhne 2, most. Levá 6, dlouhá, utáhne. Levá 4, 50. Bacha, krátká, pravá 5, levá 5, do, pravá 2, zúží, drž, levá 2, zúží, pravá 4, stop. Levá 4, utáhne, do, pravý vracák, 60. Pravá 1, krátká, levá 3, klikaté. Ale ne. Pravá 3, zúží, levá 2. Pravá 3, zúží. Levá 4, dlouhá, utáhne, klikaté. Krátká, pravá 2, levá 5, do, pravá 2, utáhne, levá 2. Krátká, pravá 3, 60. Pravá 3, zúží, levá 4, zúží, 70. Krátká, levá 4, bacha, pravá 3, zúží. Pravá 2, zúží, levá 2, 70. Levá 3, zúží, pravá 3. Ty brďo. Jsem trochu přepálil. O, to bylo fous. Levá 2, do, pravá 1, zúží, levá 2. Krátká, levá 3, klikaté, bacha, pravá 3, 60. Levá 2, most, levá 2, klikaté. Levá 4, utáhne, do, pravá 3, levá 6, do, pravá 2, do, levá 2, pravá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 3, utáhne, pravá 2, krátká, levá 3, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 70. Levá 6, dlouhá, klikaté, bacha, na sníh, 60, pravá 2. Levá 3, 80. Ostrá, pravá 3, 50, krátká, levá 3, do. Pravá 3, utáhne, do, levá 2, 70. Klouže, pravá 1, rovně. Levá 4, utáhne. Za cílem, dobrý. Za cílem, dobrý. No a je to za náma. Je to za náma. Docela se to povedlo. Mám dotaz, proč když si zapnu nějaký turnaj, co má třeba 12 RZ, tak odjedu třeba 4 a ukončí se to. Já koukám, že tady kluci už v chatu odpověděli. Super.
No, tak tady toto, tady jsem to trošku zachyboval. Tam úplně nedal správně ty dvě náčky, ale dobrý. Dneska jdeš super, no, hele, docela jsem chytil formu tady na to, no. Ale čtvrtý místo z 15 lidí, co dojeli do cíle, a tam samozřejmě tady ještě nejsou započítaný potom ty co dali odstoupit, že jo. Je třeba těch lidí je tam ještě víc. No, takže jako dejme tomu čtvrtý flag. Vitas Racing, díky za follow. Jezdíš někde u nás, TTR-ko nebo něco?